Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Tyc. Pan Tomáš Tyc je kolega fyzik, který učí fyziku taky, vystudoval ji a specializuje se na to vysvětlovat fyziku populárně, což mě zaujalo. Je to tak, já jsem tohle dělal už jako od té doby, co mě fyzika začala bavit někdy od základky a vždycky tam rád... Já někde zhruba jsem končil. A právě vždycky mě hrozně bavilo třeba ukázat lidem nějaký pokus a vysvětlit, jak to funguje a vlastně tím ukázat, že ta fyzika je hrozně zajímavá. No ale tak to můžeme tady taky, když si tady uděláme moji malou laboratoř. Tak můžeme něco zkusit. Jo, tak nám to tady zatím připravte. Můžeme tady začít takým válečkem, taková jednoduchá věc, váleček, to, no. To zná každý, že jo? Ano, to znám a... já. A teďka... Tady to je taková role alobalu. Rulička, říkám. Rulička. A jo, já se tady maličko posunu, protože tady trošku... Počkejte, tak kam to chcete? Trošku to přirovnám. Aby nám nepopadaly ty kelímky, to je hrozně pracní. Když tak bychom zase stavili. A to jste chtěl vy takhle, aby to tady, jo? Jo, to s tím jo. Taky... Já jenom, jestli oni nám to neudělali jako dárek, dobrý. Takže normální role alobalu, není tam žádný jako... Jo, protože vy jste jako kouzelník, nebo něco. Jo. A váleček, jo, váleček. No, můžete se podívat klidně? No se podívám, je to válek. To je zajímavý, hned mám pocit blbá, ale mě to nevadí. To, co je na tom zajímavý, je tohle, že když ten váleček takhle tuším, co se dám do toho, no. Do té role toho alobalu a pustím, no. Tak bych čekal, že hned propadne, no, to bych čekal ale jemu to chvilku trvá. Můžu se podívat? Určitě. Jo, můžeme zkusit ještě jednou. Pustím ho a dovolíte, až teď spadne. Můžu to tam hodit já? Určitě. A kromě se dívejte... A ještě uděláme tohle, ale... Jo, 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 to vyjde na stejno. Jo, jste si jistý? Jo, jsem to zkoušel. Jo, on se tam tak vrtí, blbeček. Jo, on tam tak jako... No, jo. No, tam tak jako tancuje skoro. Čili tady by dal tak naležet to? No, tak jde zase pomalu, no. No, máte pravdu, nejde to rychle. A jo, prosím. No a jak to souvisí s fyzikou? Ten váleček není jenom tak obyčejný, ale je to magnet a docela jako hodně silný. Tenhle, jo. Mm-hmm. A přestože ten alobal, to je vlastně hliník, takže není jako magnetický, jo. Tak jakmile se ten magnet začne vůči němu pohybovat, tak jo, se... Jo, ono tam brzdí. Přesně tak, výřivé proudy. To jsou výřivky proudy. Tohle, no. A takhle jakoby krásně se to dá předvést, jo? Aha. Tam vlastně, jak ten magnet se pohybuje, tak začne působit no, na ty elektrony. No, jak jste řekl magnet, tak já byl doma, no, no, no. No. To tam vrtí a tahá tohleto. A on ty třeba tady v tom, jak to jde dolů, tak tam se vytvoří takový jako elektrický proud, a jako velký, třeba mnoho ampér. No, to ampér, říkáte, jako. A ten vytvoří to jakoby... To říkáte, jo. No a kdybychom to měřili... To se dá i změřit. A měřil jste to někdy? To jsem neměřil, ale no to dokážu to... Já na tohle nedám. Když to neměřili, tak já tomu nevěřím, až to přeměřím. Dobrý, ještě vám můžu ukázat... Je tam třeba, no. Ještě vám můžu ukázat tak, tady... Tohle, co to je? To je nějaká pastička? No, taková krabička jenom... Tak, můžeme to schovat, ale musíme dát pozor, kde je ten váleček můj? A vy jste takový pintlik? To je nějaký puntíčka, si nemůžete koupit jiný. No. Tady toto, to je taky super. To vím, to je igelitka. Jo. Myslíte, že je dlouhej? Nebo to krátky? Nevím, no. Tak to zkusíme. Jo, vy jste tak jako... rozjetej úplně. Tak, jo. Ten pytel má docela velký objem. No, já myslím, tak třeba 20 litrů, když se nafoukne. No. Takže... Pokud bych ho chtěl nafouknout, tak budu potřebovat celkem rána, dostkrát no. Se nadechnout. No? Můžu to zkusit? No, tak to necháme, no. No dobrý, no, jako je vidět, že to je beznadějný. Tak byly tři dechy. Já to mám vyzkoušený, že 10 plných nádechů stačí tady na to. 10? Mhm, 10. No, jste 3, tak dejte ještě 7. Tak dobrý, tak to byly 3. Tak jo. Chlapi, když tak ho podpírejte, ono se mu bude potat hlava. 4.
Někdo byste ho měli počítat, on se skáčí, já nevím, kdo to dofoukne. No, 8. No, zaberte. Dobrý. Tak to už bylo dokonce 11. Tak ani 11 nestačilo. Nemotá se vám hlava? Jo, to tak. Je krása. Takže, pozor, 12 plných nádechů. Jo, to nevadí. Vy jste to dělali jenom jako ukáž? Nafouknem si to, jasný, nafouknem si to ještě jedno. Já myslel, že odletíme. Já vás to naučím. Já díky, tohle mne nemám. Tak to není pro mě. Já vás poprosím, jestli to můžete pevně chytit takhle jako vodorovně. No. A já se zase vypouknu. A to mám takový jako grif. No. Tady jsme si měli udělat víc místa. Ale... Tak kam to chcete? Ať tam nespadnou ty kelímky. Dobrý, tak. No, vy jste takový puntíčkář. Vy to držte pevně, protože já trochu budu pohotat. Já to držím, je takhle, když žehlíte. Tak. Jo. Tak, a teďka... A teď se z toho dostával ten vzduch, jo, jako. Jo. Takovým ručním mandlem. A teďka vám ukážu, že se to dá nafouknout i na jediný nádech. Na jeden, jo. Jo. No, no tak držím palce. Jak... Takže pozor. Mám kýra. Na mou duši. Ale byl jste nervózní předtím, jestli to vyjde. Popravdě řečeno trošku jo, protože ono někdy, ono záleží, jak se do toho foukne, jo. Spoustu z těch pokusů, co dělám, třeba... Ale matračka tak třeba... takhle by nešla, že bych to do ní fouknu zdál. Můžete zkusit, ale... Nebo pneumatika. Šanci... Ale... Jenom, že tam dělají debilní ty ventilky, do toho se netrefíte. Tam udělali díru na hubu a hua. Ale tak tohle je dobrý, no. No a pak tady mám takovou sklinku s vodou. Ano. Sklinku s vodou. Ano, sklenka s vodou. Tak. Vy máte takový kouzelnický grif, no. Přitom ovšem, to není jenom obyčejná voda. Ne. Ale je v ní... Je to voda vodnatá. Je v ní něco zajímavého. Ale... Zalovím. Podívejme. To je z hajzlu, ne? Akorát to teda nevoní. Je to taková koule. No, nemusíte tak blízko. Která je vlastně skoro úplně tvořená vodou a je tam jenom trošku nějakého polymeru, který tu vodu nasál. Vodou. No. No, to je taková jako... Je to taková umělotina nějaká. Takový želé, jak když to vypadá. To, proč to ukazuju tady, je, že vlastně ta koule, protože je skoro samá voda, tak má skoro stejné optické vlastnosti, jako právě tady ta voda. Takže když ji do té vody hodím, tak v podstatě zmizí. To je teda úžasný. Jo, že jo, třeba ta sklínka je taky průhledná. No. Ta sklínka je průhledná, ale vidíme ji proto, protože když dopadne na něj jako světlo, tak se částečně odrazí, částečně projde, ale jako nějak se zlomí, prostě ten paprsek změní směr, ano, kudy jde. A podle toho vidím, že tam něco je, že jo. No ale ta koule, když je v té vodě, tak protože má ty optické vlastnosti skoro stejné jak ta voda, tak to světlo prostě jde přímo a nějak... Tím pádem nevidíme přesně tu kouli. No a co tady ta kelímkárna? Ta kelímkárna, to je taky zajímavá věc. Jo. K tomu mám tady toto. Ale vypadá, že děláte bábovku, ale je to něco jiného. Zvaření vás nebudu otravovat, já jsem slyšel, že to nemáte rád moc. Ale toto je, to je vlastně lavor a tady ve dně jsme vyřízli otvor a toto je taková gumová folie nebo membrána. Takový tam bubínek jako... pro chudý, jako by vlastně. A teďka zajímavá věc je, když... Jo, ale cítil jste něco? No, ale hodně. No. No, počkejte. No, ukažte. Jak je to možný? Řekněte, až to dostanete, jo. Jo, teď tady to... Aha. No, ale opravdu. Cítíte to? Tak vy to nechcete cítit. Pane Vodvár, to byla rána, co? Přijde to dělat vy asi. Tak,
Tak a jdeme na požáry. Ještě zkusíme třeba tohle. Takže to zhasnete tím, jo? Jo, já takhle sfukuju dětem svíčky na dortu, když slaví narozeniny. Ježišmarja. Z toho můžou být narušení jedno. Tak oni... Jo, to by bylo hezký zapálit archu na závěr. Tahle nedrží... Dost tu... průván kvůli ventilaci. Počkejte, já musím tohle, jinak zapálíte archu tímhle bubínkem. Ale... jsou tu požárníci? Jsou tu požárníci? Ne, ale... nebo já nevím. Jsou, pre, jo. Tak. My víme únikový východy, když tak, kdyby bylo... No ne, nebo to, aby ty trosky pak uklízely nějak. Tak. Tak. Já jsem říkal, ať se do toho nehrabete. No. Tak. A vy si nedáte pokoj, tady jo. Tady je trochu průvan, takže nevím, jak to bude fungovat, ale můžeme zkusit. No ale vy to máte dolů. Tak, zkusím pořádně zamířit. No. A teď ty kelímky jo, teda. Tak ty kelímky. Je lepší jo, jako... vy je budete bořit jenom, jo. Takhle byste si udělal takovou šarádu, aha. Jo. Tak jako, mohl jo, bych je třeba si to, ne, i zkusit to stavět. To si ale... dejte. Proto, tak já vám tam dám najlety ještě, ať to máte. To ne, to ne, zboříte. Ať máte hezký večer, hele. To mě zase hele. Zboříte. Radši ne už, to už stačí. No tak stačí. Bylo to dobrý, vy jste to rozboural. No, teď už jste to opravdu zmrzkal tady. To nevadí. Já můžu no. se střelovat třeba z vrchu. Pěkně takhle. No, počkáme, dokud to nesundám. Ne, ne, nemusíte se děsit, máme času dost. Hezky. No, svobodu. Výborný. A teď... No tohle mikrofon to umím já. Počkejte, ukažte. Nechybí něco? No chybí, magnet jste šlohnul, ne? To je na ty... No, ten já propadol. Já jsem se inspiroval. Tak, dobrý. No, tak já věděl, že magnety to je vaše, že jo? Vy jak vidíte magnet, tak po něm jdete, no. Ale já když jsem si chtěl půjčit ten váš, tak to jako se vám nezdá. Počkejte, já vám to přidělám pořádně, jo? Až to drží. Tak. No a teď ještě tady máte nější stříkačku? Tu stříkačku mám na líh a ten líh mám na lihovou raketu. Na lihovou raketu, čili poletíme? No, nevím, jestli to někoho uneslo, ale ta raketa... Poletí? Jo. Poletí? Jo. No tak to se těším. To bude zlatý hřeb. Tak jo, tak můžeme když tak tady to podat. Ježiš. Většinou to teda... Pouštím, když dám takovou nějakou fyzikální show, tak to pouštím jako takhle jako nad diváky. No, to je dobrý. Ale... To je paráda. Ale režie... To je paráda. Režie se to nevělo, takže jsme to udělali takhle. Bro, a, co jsme mohli dát, tak? Tak to si pak vyřiďte s tou režií právě. Jo. Tak. Tady se všichni bojejí. Teďka... Teďka, jo, a vyberete teda palivo. A u nás je to ještě v pohodě, ale třeba jak se v Anglii nebo ve Skotsku bojí, nebo ještě jako v Americe, jo, ty předpisy, to je strašný. Jako, jo. No, všecko hrozně jako ošetřený prostě. Jako ty bezpečnostní předpisy. Jo. No, jděte na Ukrajinu, tam to budete moc dělat na náměstí. Tak a teďka, tady jsem nabral trochu lihu. Ano, ano, já budu tady nesít dozadu ke stolu. 3 mm. A tak. A moc teďka, se těším, jak poletíme. Jo, tak. Teďka, tak. My jsme to zkoušeli... Stalo se vám někdy, pardon, ještě než to rozpoutáte, stalo se vám někdy, že to nevyšlo? No, jako ta, třeba ta... Ta raketa... Tak tady teďka jsem nabral asi tak 3 mililitry lihu, teď to tam tak jako... Jo, to tam frkněte, jo, je to normální... Je to petflaška, tady v tom špun, no, v té zátce je taková dírka asi o průměru 0,5 cm. Tak stříknu tam ten líh a chvilku to tak jako nechám, aby to omočilo ty stěny, aby se pěkně jo. vytvořily ty páry. Tak. No a my už se těšíme. Tak a teďka bych poprosil, napněte to pořádně, jo? Jako fakt fest. To je perfektní. Vy to budete on zadržet, no když dá pánu. Jo. Budete takže to zapalovat, jo, startujeme. To jsem věděl, no jo. Zapalte to! Takže pozor, 3,
2, 1, teď. A, nic. Tak ještě jednou. 3, 2, 1, teď. Bravo! Tomáš Tic! To je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Arka nebo u televizních obrazovek, a mějte se krásně.